přátelé, dneska se spolu podíváme do Loučovic. Je to místo, kam jsem vás už vzal a sám sobě jsem slíbil, že se tam ještě jednou podívám. K tomu došlo teďka na podzim a vemu vás ještě na jedno místo a to je Opatská stezka u Vyššího Brodu. No ale kde začít než na cestě, kdy jsem chtěl trošku mlhy a svítalo, tak se podívejte na to, co jsem tam chytil. Přátelé, jako každý správný vrah a zločinec se vrací na místo činu, tak já jsem v Loučovicích. Tady jsem vás zalu jednou videu okolo Vltavy, kde jsem z toho byl naprosto uchvácený, jak to tady vypadá. A já právě teďka začínám zase tady tu stezku znova, abych si to prošel jednou trošku v podzimnějších barvách. Jak vidíte, svítí sluníčko, celou dobu jsem měl brutální mlze a měl jsem takový strašný prostě dilema, jestli někde zastavit na východ slunce. Nakonec nevydržel jsem to, řekl jsem si, risknu to, že tady nebudou mlhy. Jak vidíte, vyplatilo se to a vyfotil jsem nějaký, já nevím, východ slunce, sice ne až úplně do konce, ale stálo to taky za to, taková super zastávka. Takže ten vám ukážu teďka. A zatímco se na to budete koukat, tak ještě chci poděkovat lidem, který mi občas pošlou nějaký koruny na tom Buy Me Coffee. Já tady to investuju právě do benzínu, abych mohl dělat takovýhle výlety. Takže chlapi, děkuju vám a kdybyste někdo chtěl ještě, tak mi tam můžete taky přihodit nějakou korunu a já to proinvestuju právě do pohonných hmot, abych tady mohl natáčet takovýhle videa. No nic, my se teda dáme na tu cestu a uvidíme asi takovýto přefocení fotek, který jsem fotil trošku už v podzimnějších barvách. Zase úplně jasavý to není, jak tady už říkám, asi po 150. Ideální podzim začíná až tak polovině října a možná to pak popadá rychle, takže tou dobou už budu ale zase úplně někde jinde, tuším, že na Moravě, tak budou jiný videa a budou odtamtud. No nic, jdeme na tu cestu a já zase vám ukážu pár míst a fotek, který jsem tady udělal. Jsem teda u toho nejkrásnějšího místa, který tady asi je, který je hnedka na začátku. Teda nejkrásnější, no těch míst je víc tady super, ale tady odtud si myslím, že jsem asi udělal nejlepší fotku, která šla udělat. Jak vidíte, tady ten vodopád a já jsem to fotil tamhle dozadu, kde byla taková, já nevím, prostě, jak už jsem předtím řekl, světelná dálnice. Z toho, jak se odrážela ta řeka, bylo to na hodně dlouhý čas, upředí tady ty kameny. Já si to teďka půjdu sjet znova, zase nejdřív budu věnovat čas nějakému tomu vodopádu, zase se budu snažit o tu živější vodu, ale to už je taková klasika. No a pak uvidím, co tady ještě uvidím dál.
Protože myslím si, že teď příležitostí bude trochu víc. Když se za mnou podíváte, tak jako začíná to trošku žloutnout. Myslím si, že to tomu dodá trošku prostě lepší takový nějaký nádech. Hlavně když já nevím, se pak mi podaří tu žlutou barvu trošku vytáhnout a potlačit tu zelenou. Tu zelenou budu tak jako šoupat malinko do modra, jak to vlastně asi už znáte. No a já myslím, že z toho asi budou nějaký celkem koukatelný fotky, no. Musím říct, že jsem vykrádal sám sebe. Já jsem si říkal, že tam přijdu ještě na nějakou novou věc nebo nějaký nový vidění toho, ale mě to prostě táhlo na to, co jsem vyfotil, což je možná nevýhoda právě, když se vracíte na místo, kde už to znáte. No, možná tam taky nic není a možná jsem to na poprvé vychytal úplně všechno, co se o tam tu dalo. Já teď budu už pokračovat. Tady teďka slezu zrovna tamhle k té vodě, tam je nějaký stromeček, koukám, že je to tady asi vyšlapaný, takže tady někdo chodí. No a večer to zase bude asi pořádná prohlížečka kvůli klíšťatům. Jestli si myslíte, že klíšťata jsou hlavně v létě, jak to různě píšou, tak úplně, je to úplně špatně, protože nejvíc na jaře a nejvíc na podzim, když ještě jako nemrzne, a nejvíc tady u takovýchhle těch mokrých ploch, tak tam jako je jistota téměř 100%, že si domů nějakýho přinesete. Takže bacha na to a když to zarudne, tak hnedka k doktorovi. Přátelé, když chcete v životě dělat zbytečnou věc, nemáte moc možností. Máte vlastně jenom dvě. Jedna z toho je montovat blinkry v BMW a ta druhá je dělat meteorologa. Já předtím, než jsem začal vlastně fotit, tak jsem se vůbec nezajímal o to, jaký je počasí, prostě jak bude, tak bude. Tuhle tu chvíli to pro mě znamená celkem velký plánování vždycky a rozhodnutí, jestli třeba 2 hodiny pojedu autem a budu stávat, já nevím, 3, 4 ráno. Takže tomu začínám věnovat pozornost a já nevím, na Windy máte 5 předpovědních modelů, do toho ještě Aladdin, do toho ty Irno a takovýhle věci. Takže můžete se tady na to počasí podívat a můžete si vždycky vybrat takový počasí, jaký chcete, aby bylo. Protože de facto nikdy se neshodnou dvě z toho. Dneska mělo celý den pršet. 3 počasí. EVCF, Ikon EU a GFS, který používá i Česká předpovědní služba. Jak vidíte, tak kvůli dešti jsem pomalu nevylez. No, já jsem právě doufal, že to bude mít takovou trošku atmosféru, že tady nebude to sluníčko, který už jsem zašel předtím a který mi to všechno přepálilo. Takže hold, prostě vždycky se člověk musí naučit, já nevím to poznávat podle sebe, ale počítal jsem s tím, že asi nebude pršet, že bude pod mrakem, ale tohleto, to je tak diferenciální rozdíl, že pánové meteorologové, jděte se někam vyspat.
Konečně jsem měl kliku trošku, tady je jedno z největších takových míst, viděli jste fotky předtím nebo video, možná uvidíte potom, to ještě nevím, ale zalezlo mi konečně to slunce pod nějaký mráček. Sice ještě okolo modro, ale já doufám, že to není jediná vlaštovka a že jich přiletí daleko víc a že prostě zaleze a bude pod mrakem, tak jako má na podzim bejt a já tady budu řádit. No, moc mi toho už teda nezbývá. Potom teda chtěl jsem původně vlakem, ale ono to zase je na nějaký autobus, se vrátit do Lučovic, ale nebude to všechno. Mám pro vás připravenýho ještě něco, vlastně daleko delší trasu, než je tato. A taky nevím, jestli to bude stát za to, věřím tomu, že jo, a věřím, že na konci nás bude čekat i vodopád. No a až vyjde tohleto, tak já pak budu dotočit díl, který jste už nejspíš viděli a kde mi jedna scéna trošku nevyšla, taky s vodopádem, takže já se chci na to místo ještě vrátit, jestli to dneska stihnu. A tady z toho místa bylo ještě spoustu záběrů, který jsem vám neukázal, protože by to video bylo prostě neúměrně dlouhý. A vy jste jak vím náročné publikum, takže chcete vidět nové věci. A jdeme teda na to a já vás vezmu do vyššího brodu. Tak to je klášter ve Vyšším Brodě. Tady to je místo, kde se psaly dějiny, tuším, že je to jeden z nejstarších klášterů u nás, možná úplně nejstarší, teď z hlavy to nevím, ale my se na něj vykašleme, my do něj nepůjdeme a půjdeme tady nahoru po takové stezce, která bude zakončená vodopádem. Tenhle klášter ještě do dneška aktivní, mniši se tam odevzdávají takový ty, jak se říká, ty bratrský lásce, nebo jak se tomu říká, ale my je tam teda necháme v klidu hezky a půjdeme radši do přírody. Kterým se teďka pohybuju, se jmenuje Opatská stezka. Ta ještě pokračuje, tamhle se někde točí a pak to jde hnedka kousek tady dolů naspátek ke klášteru, ale tudy já nepůjdu a ani se nebudu vracet. Sice je tam vidět ještě nějaký tady přítok ty Vltavy nebo co to tady teče za říčku, ale já se právě vydám po jejím toku nahoru a tam by měl snad být nějaký vodopád. Podle zvuku to vypadá, že vody tam je dost, takže snad tenhle ten vodopád by mohl klapnout a já pevně věřím, že bude stát za to. Nevím, jestli to dál bude zajímavý, ale tady ten les mě zase donutil prostě přepnout si to vidění z toho, co mám na tu vodu prostě do toho lesového čtvercového formátu, který poslední dobou dělám. Takže nasadil jsem zase pevnou 50, v mém případě je to 35, ale 50 na full frameu. No a zase cvakám čtvercový fotky tady takových nějakých detailů a těch stromů. Tady na těch záběrech vidíte, co jsem vlastně viděl tam dole hnedka po tou Opatskou stezkou. Říkal jsem si OK, tak tohle je dobrý a víc mě toho asi dneska nečeká. No, šel jsem nahoru a tam mi teda spadla čelist až na zem a podívejte se, co se tam dá vidět. Přátelé, podívejte se za mě. Tohle to jsem tady vážně nečekal.
A to nejsem jako Karel Gott, to jsem opravdu nevěděl, že tady něco takového je. Aha, jezdím okolo toho nevím kolikrát. No, tady ze zdola jsem ještě fotil tamhle nějaký ten most a podobně, ten vypadá fantasticky. A pak jsem vylez takovou, opět to bude zkreslovat, tady ten svah a vylez jsem tady nahoru, kde je další vlastně vodopád, který je vidět. A vlastně ani není pořádně vidět z toho mostu, takže jako super tip tady to místo. No a myslím si, že tohle není ani hlavní. Akorát opět čekal jsem strašně dlouho na to, než mi zaleze za další mrak slunce, protože prostě jsem magnet na to, že když přijdu k vodě, tak to musí vylíst. Pak tady chodí lidi přes ty lávky, jako je to asi státní svátek, je jich tady dost, takže to byla taková čekačka, zenovej klid a úspěšně jsem to projel a teď já tady cvakám fotky a je to naprosto super. Jak jsem byl nadšený z vodopádu v Jizerkách, tak ty mají taky něco do sebe. Ale takovouhle kaskádu, která prostě není přerušovaná a vlastně pokračuje plácnu už, já nevím, 500 možná kilometr, vylezete každýcky 50 metrů a máte další nový vodopád. To je neskutečná věc. Takže tady to musí určitě vypadat naprosto šíleně v turistické sezóně. I teďka, když vlastně už je 28. končí ten volný den, tak je tady prostě lidí strašně moc. Takže asi sem běžte zase tak nějaké konci podzimu anebo na začátku jara. No ale mrkněte na to, jaký je to bombový. Jelikož už jsem celkem nastoupal a věděl jsem, že je vedle mě nějaký kopec, tak jsem se rozhodl, že na něj vylezu. No a k mému překvapení tam byla ještě nějaká kaple, tak se na ní jdeme podívat. Přátelé, já jsem tady na vrcholu jedné hory a tady na ty hory si musíte dávat bacha, protože ono jsou skoro všude značený, jakože tam jsou výhledy, ale prakticky žádného kopce tady není vidět kvůli stromům. Je to vždycky prostě jenom, že vidíte vrcholy toho protějšího, ale jinak nic. No a tady to je kaple spočinutí svatý Marie. Jestli tam je spočinutá samotná Mařka nebo tam má nějakou zástupkyni, je to těžko říct. Ale tady na tom místě si vlastně můžeme říct něco o tom vyšším brodu. On má takový dvě tváře. Jedna tvář je, že přijedete dolů, jedete po ty dálnici vodácký, který se říká Vltava, a tam jste se ožralýma Němcema.
dáte si tam párek v rohlíku za 150 korun, prostě snaží se vás natáhnout a tohle to je ta tvář, kterou prostě má zafixovánou spousta lidí. A pak je ještě tady ta druhá, když vlastně vyjdete do těch lesů, který nad tím vyšším brodem jsou, tak to je prostě totální nádhera. Tak teď záleží na vás. Já jsem si prošel tyhle ty cesty v obě dvě, jak tu Vltavu, tak tohleto. A já asi preferuju víc takovýhle ten klid, který tady je. No, tak tady na tom místě se asi rozloučíme, protože já už půjdu jenom po takový jakoby lesní cestě, tady je křížová cesta dolů a tam asi už nic nevyfotím. No, tak já doufám, že se vám to líbilo a taky, jestli mě chcete tady v tom nějak podpořit, tak můžete hnedka první odkaz po tím videem koupit mi kafe, já to investuju do benzínu a jestli ne, tak je to taky v pohodě, jsem rád, že se koukáte. Tak se mějte a ahoj.